takže dobré intro a já přijdu rovnou věci, bez žádných důvodů. My vlastně síťování, ono je to dobře, protože včera už jste toho slyšeli hodně. Vy jste tady mluvil o sociálním kapitálu. Já vlastně tu prezentaci, protože jsem nevěděl, že už o něm bude tak hodně vědět, jsem s tím začal. Je to jenom důležité, on si může chápat různě, ale sociální kapitál de facto znamená vztahy. Vztahy mezi, a můžu to být jednotlivci, ale mohou to být i instituce, nebo prostě, když říkáme nějaký sociální aktéři, tak tím myslíme vstupení lidí, kteří se spojí za nějakým cílem. A ty vztahy, sociální kapitál se taky někdy jako měří pomocí důvěry. Je to tak, že ty vztahy jsou založené na dobré vzájemné historii a zkušenostech a ta důvěra je tam klíčová. Podle teorie ty skupiny, samozřejmě není to žádná objevné zjištění, že skupiny, které fungují na základě důvěrných vztahů, které se vysvětlání větší, tak jsou schopni dosáhnout i daleko dál a dalších cílů, než ty, kde taková míra vzájemného, kvalitní vzájemný vztahu nefunguje. Co je ale důležité, že oni můžou být různé formy sociálního kapitálu, nebo různé formy kapitálu, a můžete hovořit si někde třeba o kulturním kapitálu, samozřejmě o lidském a o ekonomickém pochopitelně, a oni jsou za určitých podmínek záměr přenositelné. To znamená, že když vy budete mít kvalitní sociální kapitál, tak se dá očekávat, že byste měli mít daleko spíše úspěšný získání nebo že vytváří toho ekonomického kapitálu. Dokonce, když se někdy měří sociální kapitál v dotaznicích třeba pro jednotlivce, tak se to dá i udělat třeba dotazem, když budete si potřebovat půjčit, řekněme, 30 000 korun, máte známého, který byste si to mohli bez problémů třeba na půjčku půjčit, tak nějakým takovým způsobem, protože to se opravdu by to mělo být jako vzájemně přenositelné. Já jsem rád, že tady je kompot, protože já jsem jeho tady. To je ta komunitní zahrada a tam jenom jsem chtěl demonstrovat, to možná není dobré to pro úplně podnikatelský záměr, protože se jedná o komunitní zahradničení, ale je na tom hezky vidět, že to bez těch vztahů, které jsou velmi na výměně. Ono, ten model jsem byl přinesený myslím, z Británie a když se ustanovoval ta komunitní zahrada, tady v Čechách, tak se říkal, ale to nebude. Takže teďka my odvezeme někam svou úrodu a lidi si mají rozebrat a každý si vezme jenom ten svůj dítí, to někdo zpravdu se celý a tak. A ukázalo se, že to docela hezky funguje, že to jde. Teď třeba, funguje to teda tak, že tam vložíte na začátku roku nějaké peníze, bývá to asi těch 4-5 000 korun, a potom máte vlastně hospodář jakoby zajištěnou, ať bude úroda nebo nebude, tak prostě ten příjem tam je základní. A teď se třeba stalo, že bylo velké sucho, tak lidi to je hodně někde pryč, tak je někdo moc, že tam funguje to komunitní zajištění a to lidi občas přijdete s něčím pomoct. Tak se ukázalo, že třeba prostě buď to se tam začít znovu jako pracovat a nebo přispět, tak to je spíš teďka pracovat, ale že prostě bylo potřeba spousta peněz na zavlažování, tím pádem jako by úplně nevyšlo a dá se to řešit operativně, ty stavy jsou tam na to je dobré, že prostě tady lidi buď to doplatí nebo přijít pomoct. Kdyby jsem třeba zaváděl, že se potom do změnu dobrání, tak to se dělíme jako zájemně. Podobná síť, do které jsem se teď přihlásil s rodinou, tak se jmenuje Couchsurfing, To bude na té dveři, ale tam není ta osobní znalost. Já nevím, jestli jste o tom slyšeli, když budete chtít cestovat, tak tam jsou přihlášení lidi z celého světa a vy si vlastně můžete najít někoho, koho přespíte. A já teda mám osobní dvě malé pochybnosti u toho. Jednak samozřejmě se trošku bojíte, aby vám to nepřijel někdo úplně jiný. Tak jako nevíte, ale spoléháte se na to, že ta služba nějakou dobu funguje a zkusíte to prostě, koupnete si. A druhá věc je to, že máme prostě 2+1 a oni 3 děti, takže si nedokážu moc představit. Až nám tam přijde nějaký jako návštěvník, jak bude spokojený, no, ale tak jako uvidíme. Je to pokus. Zatím nám to nevyšlo, tak se nám přihlásil jeden, ale zrovna jsme bohužel bez lidinu pryč, tak to je jenom takový další příklad. A potom ještě včera, když se uvažilo o tom třeba o těch ekofarmách a pobytech na farmách, tak existuje ta síť. Se to jmenuje World Wide Organic
farming opportunities, nebo to tak nějak to přesně. To je síť jako Geofarm, po který můžete cestovat za dobrovolnickou práci, tam dostanete střechu na hlavu a stravu a můžete takhle procestovat poměrně velkou část světa, bez toho, aniž byste potřebovali příliš mnoho prostředku. Tak to je jenom takový jako další hezký příklad takovéhle sítě. Když by se to shrnulo, tak samozřejmě do toho sociálního kapitálu se dají zahrnovat všechny takové věci, jako že ta pocit nějaké sounáležitosti, zachování rozmanitosti, s tím, že ale sdílíte nějaká pravidla, nějaké společné normy. To je třeba v tom komputu. Když jedna studentka shodou okolností na to dělala výzkum na ty členy toho komputu, fakulty humanitních studií o tyhle dny, a zjistila, že ty motivace jsou opravdu různé. Pro nás to třeba bylo to, že bydlíme v Praze, v Panáku, ale tady je to od nás 10 minut autem, ta zahrada, ale máme problém prostě zajít s dětma a můžu být svědět na zahradě a ještě pomáhat učit se, jak se pěstuje zelenina, takže to bereme jako přínosný takové vědění a zároveň máme jakoby zeleninu, o který víme, jak funguje. Ale jsou tam lidi, pro který vůbec nezajímá ta zelenina, a mě zajímá ta komunita. Jakoby jsem se chtěl jakoby zapojit do nějakého takového a zažil jsem to třeba někde v cizině a teď jako by to bylo. Takže ty motivace můžou být různý, ale je tam důležité to, že je to že tam cítíte účast, že je tam nějaký způsob vzájemnosti. A možná jak včera při prezentaci místních našich skupin jsme se bavili, tak je tam nějaký důležitý potom, že aby ty partneři se vnímali určitým způsobem jako rovný, aby se nesnažili tam příliš uzupovat nebo bojovat o moc a vyvyšovat se, ale aby prostě spolupracovali. Tak, tohle není se tak zásadní, ale prostě můžete potom zkoumat ty vertikální nebo tady u mých skupiny teda, to jsou ty soudy, že potom z pozice nějaké teda moci nebo autority, ale pak i u mých skupiny a zavenek té skupiny a tak na to přeskočíme. Důležité je, že můžeme třeba rozlišit sítě nějaké místní a ty se nám často ještě propojí s něčím, co by zvolala samozřejmě digitální ekonomika se sociálními sítěmi online. To je hezky vidět, když se třeba i z nějakého lokálního nápodem potom stane celosvětový fenomén. Je to výhoda toho, že přes různé ty Facebooky a podobné věci se vám potom vytváří komunita zákazníků, kteří už tam mají to, mám rád tuhle značku, že jo, ale teď se tam můžou to vytvořit. A vy si tak vytváříte vlastně zase zdarma reklamu a přitahujete lidi k tomu. Jak jsme včera, jak jsme se bavili vlastně v pátek, tak existují i servery na ty pobyty na farmě, na národní úrovni, nebo to máme i na mezinárodní potom. Tady už si vůbec můžete, tohle to jsou jakoby placené, tam to není ten princip, že byste tam dobrovolně pracovali, ale tady si skutečně můžete vybrat zemi a pak prostě nabídku těch farem, a jak vidíte, když pokojete na té stránce níž, tak tam je Facebook, Twitter, LinkedIn a další jakoby možnosti, jak se propojovat, takže to by možná bylo něco, co by mohlo být to potom zajímavé. Podobně, že znáte sítě různých pedíny, tam je ovšem ta otázka důvěry. Jsme se o tom bavili o těch farmářských trzích a tam někdy může být problém na tom užitku důvěru těch zákazníků. Zatím se to myslím daří, pedinky jako by úspěšně dodávají, to je to trochu jiný princip. To je tohleto. Jo, to jsou pedinky. Tam je čas taky se koupím zimě, když už ta zelenina, ale ty jste jako to, jo, čistě komerční, nevím, to je to. Dost jako finančně náročný, ale zase myslím, že ty věci, které si jako týdně schánějí země, prostě přesně to je třeba. A je to záležení na tom, že my uvěřujeme tomu, že oni za tu vyšší cenu nám poskytují tu službu, že je nám opravdu dobré služby, který má tu kvalitu. Já jsem to slyšel taky, že s každým. No, myslím, že tohle to jsou zase jiný. Svět Berlíně? Jo, z toho, jo. Děkuju. To vidíte na takovému kůži, že už 5 let můžu bavit, co můžu děti. Ale fakt, že mám malý, který... Já jsem slyšel taky tyhle negativní zvěstí a můžete velmi poškodit jakoby celý ten úmysl s tím obchodovat, protože jakmile se ta důvěra jako rozpadne. To samé farmářské trhy. Já jsem to říkal vám třeba zdávno, který vím, že obchoduje s rybama, přes cukrovinské rybářství, a byl jakoby zaražen, když konkrétně zmíním ten trh, myslím, že to bylo na Vinohradech v Praze. Tak jak se tam, co mě říkali, já mám cukrovinskou kapra, tam je nějaká ryba, kde dostala, byla krmená, všechno, no ale pokud budete chtít struhy, tak to je s mozky nebo s a dále nemůžu vůbec zaručit, co to je jedno, to se prodá.
Ale je to velký riziko, protože to je samozřejmě ten krátký věk, když to rychle vyděláte, ale jakmile se lidi tomu přestanou důvěřovat, tak se vám může stát, že se vám celá ta síť těch dodavatelů, kteří to třeba dělají, prostě potom rozpadne, protože ten vztah je tam důležitý. No. Je to, já si myslím, že si hrajou shodně, je to zbytečné. No, že ty lidi, ale už tam stane těch, no, no. Už mám zkušenost, že... Jo. Dobře, tak ještě mi napadne nějaké příklady sítí, protože jsem si říkal, že je lepší než půjde a to tam obecně, tak si tady tak ukázat nějaké konkrétní příklady. Znáte Slow Food? Já jsem to neznal, ale nedávno jsme na to si upozornil. A to je ten hrozně hezký nápad, s tím přišli v Itálii a to je jako opak fast food. Takže my se rozhodli, že budou na rozdíl od důrazu na rychlé, jakoby levné jídlo, že tak budou dát důraz na místní suroviny, na kvalitu stolování, na kvalitu jídla. Prostě tak existuje síť, která původně má takhle to vypadá v Čechách, to už je i Facebook, a nevím, že jsme tady, jsme taky jako velice krátky, jenom kde vidět, jak ta síť od toho roku 89, když to vzniklo, vyrostla. A přes, díky tomu nápadu se to šířit, že to nebude úplně po celém světě. Je vidět, že se to dá, že se to dá prostě prodělat celosvětově. Ale jsme na tom něco lépe než bývalé evropské země, takže jsme tak jako někde na půl cesty.
Další možná dobrá věc, ten potenciál, který v Čechách zvýšívá, je v tom, že máme silnou individuální nedůvěru vůči politice obecně, hlavně vůči té vrcholné. Ale nejsou na tom tak špatně jako místní municipality, čím menší, tím lepší. Jako by tam měla dovědět, čím víc lidí vidíme do toho, co se dělá, tím je lepší šance, pokud to nedělá úplně blbý. Tak je lepší šance, že ta důvěra tam bude palovat. A protože máme skutečně nadstandardní množství místních municipů, tak tam je prostor pro to, pro tu spolupráci s veřejností nebo i s dalšími sektory velice dobrý. To je jakoby výhoda nebo jeden z těch zdrojů, který tady máme k dispozici. Samozřejmě pojí se to potom i s výmanou třeba životní úrovní a vzdělání taky, jako by máme v tomto radě, jak cítíte, jako vysoký sociální kapitál máte, ale to už je spíš vedlejší. Z pohledu třeba nějakého to podnikání se může vyplatit, že Bihar máte vlastně stabilnější pozici a nejste třeba tak náklidní právní, jako by díky. A můžete samozřejmě oslovit víc zákazníků a jak už platilo, můžete si udržet vlastní dílučnost v rámci té sítě, a což platí třeba o těch, že jo, asociaci regionálních značek. Tohle je situace právě, kdy jsme třeba byli těch kručních, ale vidíte, že už tam mapa začíná vždycky pokrytá, a tady jako těch kručních hrách nic, tak jsem si říkal, že tam je to takový problém, jako ty služby tam se občas jako by někde zajistřilo, že to bylo třeba dobré, ale celkově ta atmosféra nás jako jako turistů, takže tak nás tam myslím úplně dobře, když potom zjišťujete, jak lidi se zajímají o své okolí a tak tam můžou být různé problémy. Ale když jsem se na to podíval teďka čerstvě, tak je vidět, že už tam je Krušnohorsko a máme vlastní regionální produkty. Tak to by udělal rozdět, že tam se našli lidé, kteří jakoby zřejmě se chopili té šance nějakým způsobem se do toho zapojit a hledat třeba i hodný nebo zpětí s tím regionem, který je tak trochu vytvořený. Já bych jenom tady doplnila, že ještě jsou další značky, které se zapojily do toho projektu, že třeba Jizerské nebo Český ráj jsou, mají svoji. Jo, mají svoji značky. Jo, a jak jsme se bavili, že jo, s panem Vaškem, těch příležitostí, které já ani neznám, jako je celá řada, protože když budete hledat to uplatnění v rámci nějaké propagace vlastní značky. Třeba přes zemědělský intervenční fond. No se to vypadí, to mě jenom napadlo v souvislosti s tím, že jsme v podmluvě a obvykle tady ty vodáci teda spíš působí jako ty problémy, než to, ale když jste tady v letě, tak vidíte, že to tak dělá, myslím, že tady ta hotela pokračuje. Nicméně samozřejmě to funguje velice dobře, tady když se podíváte na stránky RAMCE, tady máte všechny různé průvodce, tak možná tady máte si půjčované, už si tam můžete, když budete chtít řeku, nechat prokliknout, takže to digitální propojení je jako velmi důležité, když si vládáte lidi, že ho z velká z měst, tak prostě ta viditelnost na internetu dneska už je zásadní. No a protože jsme slyšeli včera, jak akční může být akční skupina, tak samozřejmě jedním příkladem takových sítí je ta národní síť městských akčních skupin. A národní síť zdravých měst, ke které máme něco blíže, já jsem se ptal, no taky výhodou je to, že samozřejmě, když jste v té síti, tak můžete stále přenášet informace, ať ty dobré nebo ty negativní. To jsme trošku jako, já jsem se snažil s panem Švédce vymáčknout nějaké negativní případy, když mu to nefungovalo, a on moc nechtěl. Pochopitelný člověk, když se snaží udržet něco, aby dobře fungovalo, tak se nechce chodit jako neúspěchy. Ale teď mě potěšilo, když jsem se bavil s paní Marí Petrovou z Ministerstva životního prostředí, která tam má na starosti místní agenturu 21, tak říká, že už chystají databázy jakoby špatné praxe, zeměné databázy dobré praxe. Protože si vlastně řekli, že je to dobře, že z těch jakoby neúspěchů se toho můžete mnohem naučit mnohem víc, nebo obdobně jako je jako z těch případů dobré praxe. Takže tady je ještě jenom případ, jak se dá přinášet to know-how. Že jak jsem se včera s vámi kvůli tomu tázal, tak jste říkal, že to bylo cíl. Že právě třeba, když chcete potom dělat veřejná pojednávání, tak oni na to už mají připravený formát, a jak s tou veřejností pracovat, můžete přes ně kontaktovat i facilitátory, kteří vám to pomůží zorganizovat tak, aby to bylo výstupy, aby zároveň ty lidé se cítili, že jsou zapojeni, že to nejvíc se slyšet. Protože to je taky informace, můžete zase. To není ale pro podnikání, ale třeba pro tu veřejnou správu, že pracujete s veřejností, tak samozřejmě klíčové. A nebo rizikové je to, že se nám stane, že vám ty veřejná pojednání ovládnou nějaké jakoby zajímavé skupiny, které se tam na rozhovoru byly velké. Takže je dobré kombinovat ty metody. A pak je dobré
nezahrávat si moc svůj důvěřitých občanů. Když to uděláte jenom na okol, nějaké kulaté stoly a podobně projednání, tak riskujete, že ztratíte ten zájem veřejnosti o ty věci veřejné a že jenom se řeknou, ale tak jako říkám, že říkám, co chceme, ale to by to jenom se nějak se píšu, jak těch hodin a vlastně tím ztrácíte ten potenciál toho sociálního kapitálu. Pak jsem chtěl na závěr úplně zmínit jenom, že my se tím trochu zabýváme, takže inspirování kolegy z Německa jsme použili tuhle metodu, ono má teď celou těch metod celá řada, jak se jako podíváme na práce toho systému, se říká analýza aktérů. A ta analýza aktérů vlastně to jde od toho, kdy se snažíte, kdy máte nějaký problém konkrétní, tak se snažíte k němu stáhnout, získat všechny ty relevantní hráče nebo aktéry, kteří by se k němu měli vázat. Nějakým způsobem myslíte, jak funguje, jak mají vztahy, popsat tu síť a hledat tam potom možnosti. No, při tom popisu sítě to platí nejenom takové přezkoumání třeba. Jo, tady to jsou jenom, jak se definují potom ty aktéři, ty, kteří mají prostě třeba ty silné sítě spolupráce, ty, kteří mají potom na ty důležitými zdroje, nebo mají samou legitimitu, a potom ti, kteří mají právo veta třeba. Tak ty, kteří jsou jakoby ty rozhodující. Ale zahrnuté je ty další, jo, ale kteří jsou rozhodující pro to, aby se to rozhodlo. Ty sítě můžou potom vybrat různě, tohle je třeba jenom příklad, jak jsem to dělal na nějakém takovou cvičení na jednom z našich projektů, kde my jsme samozřejmě to koordinovali, ty úblivy pak reprezentují tu velikost kolektiva, který jsme tam měli a tak. A tady se nám potom ukazuje, že třeba jsme měli tu samozřejmě spolupráci tady v té oblasti jako daleko silnější, červeně ukazují, kde je to vzájemná, kde funguje ta vzájemnost, ta provázanost, někteří ty partneři. A to bylo tady třeba kraj, kde toho projektu už se nám z toho oddělí. Ale podobné věci potom můžete vnímat i v jiných sítích. Tohle to ještě k tomu připravujeme metodiku, takže kdyby to chtěl potom někde jako využít, tak to bude veřejně přístupné, jak to dělat, nebo se na nás třeba může i obrátit, tak budeme zkusit se dohodnout, jestli by to šlo nějak udělat. A tohle je už jenom příklad pro oživení. Máme spolu organizujeme také občas nějaké kurzy, kam zveme různé přednášející a Petr Kouský je IT analytik a zároveň je to žurnalista a dal nám, ukazoval nám, myslíte, jak v Americe byl ten průšvih, kde se sledují pouze metadata. Že? To je jako, to, jestli máte chytré telefony, tak jako, to jsou všechny ty informace, kam se pohybujete. Není to ten obsah vašich e-mailů, ale každý ví, jako by ten skvůl jste provázaní, čili jsou to ty vztahy. A tady je hezky vidět třeba, jak se na tom dá udělat úplně něco užitečného, co udělat u své dcery Facebook. No. A tady vidíte, že tady jsou ty skupiny krásně vidět. Tohleto jsou letní nábory, tady má nějakou online školu, kterou dělala nějaký kurz, a takhle to má rozvědět, a pak říká, a nebezpečný jsou ty hrady, když se tady objeví někdo, kdo není s tím provázaný. Tam, když to třeba těch dětí, tak tam by mohl být potenciálně nějaká hrozba z toho internetu přijít. Takže to je jenom jako velice, jak stačí prostě jenom mapa z toho, kdo vám to může dělat, jak bude tužitou informaci. No, tohle je ještě potom k tomu třeba zveřejňování těch informací na internetu, jakoby otevřeně někdy ze strany radnice, tohle je příklad Vlobína, kde oni poskytli veřejné informace o funčování těch kol, co máte ve městě. A ono se z toho jen krásně zjistí, že ten člověk, který si půjčoval tohleto kolo, tak bydlí tady někde v Leicesteru, pracuje na King's Cross a přítel bude mít ředitel někde v Bohu. No. A samozřejmě a potom byste to mohli ještě rozebrat, když jste často dělali. To jsou takové jako detaily, když myslíte, že jsou to jenom ty informace bokem a že ty vztahy nemusí hrát zase tak zásadní roli, tak dá se z toho vyčíst mnoho. Ale nejenom tedy ve spolupráci, tak já myslím, že to už je nevěkuju.